Servus a vítejte. Ještě pořád jsem plný síly po té naší výletní dovolené a právě díky tomu jsem odhodlaný sejmout každýho bose, normálně ho rozdrtit a zašlapat do země. Každýho bose, teda kromě toho ohnivýho mamrda, takže jdeme na nějakýho jinýho. Tak, jdem se podívat do nový, úplně nový lokace. Ne, blbost, ale kde to bylo? Tohleto, to taky není ono. Tohle by mohlo být, ne, to není ono, tohleto je ono. Jo, tohleto je ono, tady. Tady jsme toho moc neprošli, takže tady bude taková nová oblast, takže já zkusím teda se dostat co nejdál tady. A já se, počkat, tohle jsem chtěl. Jo, dobrý, mám to teda naladěný správně. Mám to na, ty smr, jo, dobrý. Počkat, jdeme do stanu. To jsou ty hnusný nádoby, který vole mě polijou tím zeleným sajrajtem, takže ten si stržte. Hej, kurva, označíš ho. Jak blízko k němu musím, ty vole, abych ho označil? Oni tam mají cvičený prasata vlastně. Kurva, drát. No, zkusíme to takhle. Aha. Dík, blbečku. Dobrý, naštěstí to zafungovalo líp, než jsem předpokládal. Mimochodem, ty duše, těch 19 tisícovek duší skončilo, nebo spíš zůstalo. Krucipit! Pane, ty vole, já jsem úplně zapomněl, jak je to skurveně na píču. Ty zmrdé. A, ale víš co, kreténe, naser si. Co? Víš co, Velblouda, ty vole. Víš co ti závidím, Velblouda, Dark Souls, kámo. Že ty vole si mrdneš do stehna nějakou píčovinu a seš vylečený, jenže já ty vole musím odšpuntovat. Nejdřív teda samozřejmě na tom... Děláš tady, ty vole, na té lahvice je napsáno před použitím protřepat nebo něco takového, takže já to musím protřepat. Samozřejmě je tam napsáno ještě před použitím nejméně minutku protřepat nebo minutu třepat, takže já s tím ještě minutu třepu jako kokot. A teprve potom, ale víš co, to je Počkej. No to je jedno, jebat. Kde zase stří? Jo, tamhle ten mamrt, vole. Ale jak se tam dostanu, kurva? Nebo spíš, počkat, já si asi rovnou loknu. Ho. Vypadni! Ty kokot! Ty vole, jaký máš ty kombaty zmrd? Ty kráso! Tak pojď, ty mam... No pojď, blbečku. Kreténe. Odkud ty zmrd... Hej, děláš si ze mě prdel už, ty čuráčku. Hej, on má mířený šípy. Normálně mířený šípy, ty vole. Že tohle není normální, vole. Seš ty mrdko. Kde ten mamrd? A ser si, blbečku. No takhle, napíj se, kámo. Huj! Do prči, co to... Proč mám, kurva, v rameni šíp? Co to... Ty prasátka mě úplně se tam nelíbí, ty vole. I když, Velblude, já vím, že prasátka... Nebo takhle, že ty jsi měl prase. Já mám prasátko, nebo vlastně v té základní lokaci mám mini prasátko, tohle je takový jenom čuníček. Typy! To si děláš prdel. Ty vole, hej, to je nejodolnější prase, jaký jsem kdy viděl. Ty vole, mít jako zabíjačku tohohle prasete. Tak to úplně nevydecháš, ty vole. No. Nebo spíš jako ty vole, to prase bude hodně jako vzdorovat. Tak hele. No tak, sejmi ho! Dobrý. Ty krásu. No. OK, tak je jasný, že zabíjačku jsme si moc neužili.
Ty skundy ksichte! Na poslední chvíli, pozdě jsem si tě všiml. Ty sráč! Hej, on má nějaký průraznej, nebo co to je za píčovinu, vole? Jo, jasný, vole, on mi střelil do ruky, ty vole, a já jsem z toho mrtvý. OK, moment. Co to? Tady něco je. Tuhý protivník. Hej, já se tam potřebuji dostat, ty vole. No tak. Moment. Počkej, tady je dušička. Teda dušička je nějaký předmět. Mohutná duše bezejmenného vojáka, super. To se mi úplně nechce líbit, ty vole. Ale jakým způsobem se tam dostat, ty vole, teda? Mě spíš řekněte, jak se tam dostat, vykrat. Tady, no, vyskluhám na strom, se skočím z větvě. Z větvičky. Jo, to vyšlo, jenže tenhle blbec neumí šplhat po stromech, takže jsme prdeli. Oknem se tam prošplhám, prolezu. Ne, to taky nebude fungovat. Zvedni ten šutrák! Ale seru na toho, třeba to bude něco až později. Ty a tenhle ten? Ty vole, to jako vy... OK. Počkat, tudy jsem... Jo, odsud jsem přišel, takže já můžu... Já můžu tamhle. Ty vole, co to je? Zjistíme někdy, možná. Co tady děláš? Dobrý, nic. Tak, tady to je... Tak, tohle... 2,5... A kruci, co to je? Kámo! Ty vole, 3. Zase budu vyplá... Nechci. Co to je za... Co to kur... DOPR... Píčo. Jsem se lekl, ty vole, kdo to tam hodil, vole? Prdele, vole, jaký kokot, vole? Pytle, ty vole. Nebudu zase, ty vole, skvělý. No nic, já se na to můžu vysrat a můžu jít rovnou. Na tohle serem a jdem rovnou tudy. Jdem si pro svý duši. Jdem si pro svý dušičky. A hele, poslední takhle. Je tady odsud to schodil, ty sráči. Nebo... Tako bylo. Past. Díky za informaci. Balvan. Díky za informaci. Už to vím taky. A kruci. To ne. Jděte do prdele, kreténi. Naštěstí tyhle idioti neumí, doufám, šplhat po a do prčic. Víš co, kámo? Vypadni jeden, druhej a třetí. Jseš mrtvej. Jupí. Kruci. On jde fakt nahoru. Ne, nejde nahoru. No, možná. Naštěstí nejde. Nejdou nahoru. Ty vole, ale... Haha, blbouni. Dobrý. Kesejme takhle, no. A kruci. Hej, kámo, co jsi to proved? Jo, ty seš tady ten parchant, vole, co tady pouští ty kameny, ty smr... Hele, to je dobrý nápad. Haha, blbouni. Odvážného válečníka, máme něco? Nemáme nic, počkat, takže šup. Musíme... Ty krep! Ty prdol! Ale víš to, kámo? A ser si. Díky! Počkat, tady je ten žebřík, ty vole, nemůžu úplně po žebříku. To prd! Aha, tak dík, ty vole. Ačkej, tak to sjeď, ne, ty blázne. Jedna, druhá a třetí, seš prdeli, kámo. Já jsem totiž mocnej kouzelník. A kruci, vypadni, nechoď sem.
Ty jsi idiot. Dobrý. Tak. Ty vole, 4-6, vole, dobrý, v cajku, potřebujem. Co to bylo? Nebo jsem už jenom zmatenej? Dobrý. Velký úlomek, super. No tak, označ ho. Ty vole, on ho neoznačí. No tak to seš kokot. Dobrý, jeden po druhým v préři, vole. Mohl bys ho označit. Děkuju. Jedna, druhá, třetí. Díky. A jedna, druhá, třetí. Díky. Tak, jakým způsobem to otevřu? Jenom stačí na to kliknout. Teda, na entrovat to. OK, přečteme pozor na hmyz. Hele, ze Skyrimu pavouci jsou kamarádi, to si pamatujte. Kruci. Ty jako pít, no tak jako, ty úplně na nic tohleto. Ale tohle se mi nechce líbit. Tam můžu? Trpaslík. Nemůžu. Nevzdávej to, kostlivec. Nevzdávej to, kostlivče. Počkat, tady teda? Tyhle, tohle je nějaký divný. Tohle je fakt jako nějaký divný. Já bych úplně... No dobrá. Tohle se mi nebude líbit. Nevzdávej to. Mimochodem, slunce budíš pochváleno. Aha. Počkat, co to? Přečíst vzkaz? Jasný, přečtem ho. Pochodeň a potom zkus... Jo, takhle. Tak počkat. Kurva, kde to mám? Tady. Vybavení. Ale hovno vybavení. Inventář. To je ten zlatý motýl, nebo jak se to jmenuje, ne? Ohnivý motýl. Použít. Tak. Zapálit. Díky za vzkaz, kámo. Počkat. Oběhneme to pěkně. Dobrý. To vypadá. No, žádný vzkaz tady kolem není. Duplfix! Co jsem to provedl? Kurva drát, co jsem to provedl? Do prčic. Ty vole, to nechce to... Do prčic. Tak to je skvělý, tak vezmem těžký duševní. Počkat, oni nejsou úplně... Asi jsou, vole. Nepadni. Hej, to byla moje truhlička. Budu tě muset zabít. Sorry, kámo, musím tě zabít. No. Já vím, že jsem říkal, že pavouci jsou kámoši, ale... Těžká šip... Kvůli těžký šipce! Prdele. Jo, počkat, tady je poslední. Hej, kámo! No prčic! Ty hajzle, zastracenej! Nechci se dotknout klouže... Počkat, tady to zapálíme taky. Jasný. Otevřeme dveři, který vůbec nevím, kam vedou. Asi k dalším pavoukům. Dupr! Lidská podobizna. No! Dupr! Ty vole, to mě nějak zabít nechce, ty vole, kámo. A nic, srno tobe. Jdem to zkusit, nebo to nejdem zkusit? Asi to jdem zkusit. Počkat. Přečíst vzkaz, pěkná práce. No, ale jo, jdem to zkusit. Jak se říká... A kurva do prdele! Hej, kreteni! Proč by to...
Kurva, napíse! Napíse, ty blbečku! Napíse! Díky. Napíse, kámo. Tohle bude blbý, tohle bude blbý. Ale tak střílej, ty kreténe! Do prčic! Nasrat, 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 vypadni! Ty sračku! Já jsem, ty vole, já jsem idiot, já jsem fakt idiot. Střílej, ty blázne! Blázne, blázněj! OK. Dělej. Ty vole, vyser se na tu posranou, podělanou, skurvenou, pičovinu, vole! Ty vole! Hovno, vole! Chlastej, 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 chlastej! Do prčic, dělej, ještě jednu a je dole. Blbečku. Kreténe. Tak, hele, vezmem těžký. Do prčic, zase je po mě, ty kreténe, vole. Kurva, jděte do prčic. Idioti. Oni jsou dva. Piču, jak to, že pič? Ty idiote. Dobrý, máme teda tyhle ty... Ty kreténe, děláš si prdel! To prčic! Ty vole, tak to bych fakt byl nasranej. Napíse, kámo. To je ono. Tak, pojď, blbečku. Do prčic. To je kokot. No nic. Hele, to by mohlo vít, ale ten druhý je ten hlavní. Do prčic, ten druhý je ten hlavní! No tak, jdi do prdele. Vykaž se na to! Hej, tohle by nemuselo být úplně špatný. I fucking did it. I have another boss down. Pardon. Tak. Dobrá práce. Nebylo zase tak složitý. Co tady to za srágory? Počkat. Měl bych se možná napít. Nenechali mi vůbec nic. Počkat. Já potřebuju 18 000 na další úroveň. A neposrali jste se náhodou? Co to? No. Počkat moment. Tady nějaká dušička. Tady nějaký předmět, takže ten si vezmu. Což je mi... Tu bulvu mám takovejch červeno-oklejch, červeno-modrejch, ne modrejch. Počkat. Ovládnutí. Nechci ovládnutí. Já nechci, ty vole, nevím jestli... Co to je? Mám úplně jedu, vole. Mám to úplně seru. I když já se tam asi stejně... Yes! Ohniště! Ohniček! Huhuhuhu! Yes! Já bych možná mohl se na to x... Já tam jsou nějaký skutky. No tak to moment, kámo. Tak to moment. Jdeme teda cestovat. Zase, počkat, tady se podívám jenom... Tady se podívám... To je ono? Ne, to není ono. Tady to by... Tohle by mělo být ono, že jo? Jo. To je ono, to je ten, jo, tak to je ono. Tak, ale já jdu do prčice, já jdu sem. Vezmeme si nějaký dušičky. Vylevlíme, ale nevím, a možná vylepšíme i nějakou zbraň. Posvátný slib. Cože? Nemám, nedám, teda neumím. Paní. Počkat. Takže, takhle, ale kurva. Jo, tady. Inventář. Takže, duše odvážného válečníka. Berem. Kolik? Bůra. Super, jsem na 18 tisících. Co je tohleto? Mohutná duše bezeminová. Jaká beru? To je nějaký dva? Jeden jenom? No, jsem si to zapamatoval špatně, ale to nevadí. A dalších 800. Takže máme dvacku. Vezmem tady nějaký další level. Ty vole, ale já nevím jestli... Jo, blá, vole, slyšel jsem to asi miliardkrát, vole. Tak. Takže, do čeho to dáme? Do života úplně se mi nechce. Vytrvalost, to se mi taky úplně nechce. Já bych to dal možná... Tyve, do vitality to nepotřebujem. Tohleto... Do píči. Kurva. Prdele, vole, pardon. Jak mi blbne konektor. No tak. Já to mrdám. Do píči.
No nic, jebat. Do prdele! No a co, vole, prostě slyším. Tak. Takže, na lalalala. Tady to mi nic, tady to mi dá akorát zdraví. Sílu na to mrdám, to prostě nemá smysl. Obratnost taky asi nemá smysl, já bych chtěl. Tady to... ne. Já bych potřeboval inteligenci, protože magická... Ne. Potřeboval tu víru. Dáme do víry. Ohnivý blesk. A počkat, kde mám tu? Tak moment, kde to mám? Rychlost. Jo, tady je rychlost sesílání. Takže inteligence a víra. A tohle taky. Aha, tak to mi nedá. Tady mi to taky nedá. Dáme to sem, hle, vole, seru na to. Vylepšíme si trošku. Jasný, dáme to do inteligence a pak se uvidí. Já teda jdu zkusit ještě toho kováře, jestli třeba nevylepšíme bouchačku. Opravit. Jasný. Ty vole, ještě jsem to zvládl, ty vole, s rozflákanou zbrojí, ty vole, posílit. Tak. Co tady do toho? 202. Já to vezmu, vole. Za 13 duší. Jasně, vole. 3 a 3. A pak bych potřeboval... Počkat, já tam mám... Nemám. To je vlastně jediný, co já v tuhle chvíli můžu vylepšovat. A tady možná posílit... Počkat, já mám tohleto na sobě. 1720... Já nemám... Ty ve 112, to je hodně dobrý. Tak to vezmem, za 700 beru. Proč bych to nevzal? A nemám jist křivej. Nevadí, mrdat. Jak se říká, mrdat. Tak. V pohodě, kámo. Tak. Jdem teda zpátky k novýmu ohníčku a jdem se tam porozhlídnout. Tak, cestováníčko, jasný. Ne, do prčic. Tohle to, to je ono. Asi jo, vole, na Prahu kaple. Nejspíš. Nevadí. Střep lahvičky, jo, to potřebuju, asi ještě 80, ale... A to kurva seru. Takže, jdeme dolů. No. Co to? Počkat, já tohle musím tak zase doprčit. Proč jsem to kde mám tu posranou pochodeň zase do prdele? I když já to nikdy nevyužívám, takže to jedno. Použít? Jasný. Tak. Zapal to. Jasný. Tak, sice nevím, co to... Dupr! No tak, jak to, že ho nemůžu? Zmrde! To bych doma úplně mít nechtěl, ty vole. Jo, ta... Hele, kámo, když mě necháš ty, nechám tě taky. Sice jsem jako vás... Víš co, nenechám tě, kámo. Sežol prostě moc hnusnej parchant. A navíc za tebe mám dušičky, takže... Není to nic osobního. Kruci! Oni mě fakt asi nechtějí, ty vole, nebo nevím. Mě fakt asi nechtějí zabít. Nebo jo? Hele, jako mám za ně dušičky, takže jako... Ono, proč ne? Tady to je jako easy. Ty vole, tohle mi nějak jako trošku děsí. Tohle je tak trošku divný. Co seš zač, kámo? Co seš zač, kámo? Hej, kámo! Já jsem taky kouzelník. Není třeba... Do pytle... Aha, chytnout. Tak se chyť. Do prčic. Enter. Chyť se. Aha! Ono to chtělo... Do prčic, tak to jsem udělal ten zvukový efekt úplně mimo. Budem to muset upravit. Kurci! Zatracenej. Šmejde.
Jo, dobrý. Dobrý. Nic tady nebude. Bylo jako... Čekat, proč pak máš tady zavřený vrátka, který vedou do knihovny? V klidu, jo? V klidu, kámo, v klidu, jo? Hele, kámo. Blázne, bláznivej. Ty vole, to je nějaký divný. Tak teď už chápu, proč bylo zavřeno. Máme tady, jasně, že tady máme něco, zvedni to. A máme borovicová pryskyřice. Což znamená... To tak! Můžu to nějak otevřít? Nemůžu. Heleme se. Další dvířka, tyhle tam zase bude pavouků. Tyhle, tohle je fakt nějaký divný. Pochodeň. No vida. Tohle je fakt nějaký divný, ty vole. Tohle je fakt nějaký divný. Když jsem... Ne, počkej, pojď sem! To je blbec. On se radši nechá zabít, než abych... Počkej, kámo, vypadni! Do prčic! Co to... Co to kurva bylo? Nebo spíš, co to kurva je? Hrouda, tak to se bude hodit, to je jasný. Já nevím vůbec, kam mám jít, ty vole, teďkonc. Nebo kde jsem, co dělám a... OK, jdeme. Hu. V klidu, kámo, v klidu. V klidu být nemůže, ty vole. Tady něco je. Co to kur... Ty vole, jdi do hejzlu. Ty seš jak Spider-Man s těma na zádech, vole, s nožičkama. Kruci! Nic, neposlouchej. Vypadni. OK, tak ještě jeden těžký, dobrý. Co to kur... OK. A. Ty blázne, nemůžeš jít do prdele. Ale kruci, já už nemám žádný ten. No, tak jdem na tady ten. Do prčic! To je ten Spider-Man! Do prčic, další Spider-Man! Pohodě. Kruci. Počkat, tady musíme zničit. Což je to? Zatáhnout. Co? Nic! Nic! Rozmaď to dřevo skurvený. Tak, počkej. Počkej. Zapálit, jasně, že zapálit. Tak, ať to tady hoří. Tak, otevřít. Vůbec nevím, kam jsem se dostal. Tam jako asi úplně... Jo, tamhle nějaká cestička. Ne, počkat, to je jenom nějaký... Aha. Akorát bych se dostal sem, takže nějakou zkratku jsem si otevřel, nebo co. Ale tak, zatáhni. Jo, takhle, aha. Do prčic! Dobrý, nějak jsem se tam dostal, nevím jak, neptejte se mě jak, ale to je jedno. Prostě něco jsem tady objevil. Nějaký novej rituální pásek. Nějaký prstínek. To je jedno, jdeme do prdele. Já vůbec nevím, ale... Počkat, to znamená, že já bych měl jít teďkon tady dolů. Kruci. Ale vypadni, kámo. Nech mě bejt. Spider-Mane. A kruci. Ale radši nebudem vymýšlet, ty vole. Co tady vymýšlíš, ty vole, blázne? Nevzdávej to, nebohá duše. Hej. Můžu...
Sakra! No, no, to se stává. Asi se špatně modlil, proto prostě skameněl. Co to bylo? Jdi do háje? Nevím sice, kdo seš. Nevím sice, co seš zač, ale určitě mě chceš sežrat, vole. No, nevím se po... Nějaká žába jenom. Surový kámen. Čemu je surový kámen? Plně naprosto totálně hovnu. No proč je tady ten posranej... No, dobrý. To by fakt jako... Tak, zapálíme další. Tak. Kolik máme? 4000... No, doufám, že... Dobrý, další hroudu. Sice nevím, k čemu mi to je. Ne, takhle to nefunguje tady. Chápu. Tady prostě v sudu nic nenajdeš. Příliš těžké pro otevření. Tyhle, ty seš, seš... Tak to rozsekáme, ne? Nerozsekáme, kurva. Hurá, útočení. Sakra. Duprčic! Kurva, teda to jsem asi neměl. No ale dveře jsou fuč. Ty vole, ty dveře vedou k dalším dveřím. K čemu mi jsou další dveře? A je. Zamčeno. Díky! To se mi fakt jako hodí. Dobrá. A kruci, hej kámo. Ty vole, moment, vole. Ale jo, hele. Já vím, že to určitě musí bolet, ty vole, když seš... Cože? A kruci. Jo, ono je to bolí. Ono to zabíjí, když chodí v tomhle tom. Dva a tři, vydrž. Vydrž, kámo. Seš na řadě, seš v pořadí, vole. Nemůžeš... Dobrý. Tak, pojď blázne, bláznivej. No tak... Ale kurva, označ ho, ty vole, děkuju. Dobrý. Dobrý. Tak, super, co pak jsi mi dal, kámo? Ohnivýho motýla. Paráda. Počkat, tamhle něco. Ne, to úplně nechci zkoušet ani. Prostě to zkoušet nechci, otevři tyhle dveře. Pavoučí dveře. No. No. Zvednou předmět. Já věděl, že tady něco bude. Jedovatý šíp. Nevěděl jsem, nebo možná jsem si mohl myslet, že tam bude něco úplně na piču, což se mi potvrdilo. Počka, tady máme. Pavoučku! Ty vole, pavouci! Lbou ne? Co skáčeš tady jak blázen? Kurva, já už nemám tenhle ten doprčic. No nic, taky necháme bejt. Duše hrdiny, zlatá pryskyřice, nevím, k čemu je. Ty, já už nemám nic, ty vole. Já se úplně vajzlu, to všechno vyplácal, ty vole. Dobrý, tak zkusíme teda sejmout pavoučky. By možná mohlo jít, ale ty vole, si se tam doprčit. Dobrý, tak ty seš chráněný, protože seš na stěně. Jsou nějaký další dveře? Kruci! Ty vole, já nemám ty vole na rozdávání a ještě tady budu plácat ty vole... Otevří, ty vole. Zase zamčeno! Prdele, vole. Je samý dveře zamčený, ty vole. To úplně nevím, jestli chci jako otevírat. A kruci! OK, kámo. Jedna. Druhá. A třetí, vole, jdi do hezdu. Díky. Tak, otevřem to i tady, kouknem, co je tady. Tady možná bude ten samej. DUPRFIX! Kurva. Kurva dráto, ne. Do prdele. Ale víš co, ty sráči. Jdi do hezdu. Jdi do hezdu s tím krumpáčem, ty sračko!
Víš co? Ty vole, já ho netrefím, vole. Tak jdi do prdele, seru na tebe, píču. Hej, ani na to nemysli, vole, ani na to nemysli, ty píčo, vole. Přečíst vzkaz? Nevím, zatraceně drahé. Kost k domovu. Jo, to teda kurva byla zatraceně drahá, vole. Ale já nemám žádný ty vole, já bych potřeboval ohniště, ty vole, kde si můžu odpočinout, kurva. Jako mám tam skočit dolů. Upřímně horším, mám tu kost k domovu, že jo, takže to... Dotknout se nechci, já chci tady, ty vole. Počkat. Ne! Teď ne! To není pravda. Kde seš, ty sračko? On spadl, nebo ne? Já si myslím, že to by bylo moc jednoduchý. Kde seš, ty píčusy, vole? Jo, tady seš, ty vole. Jdi do prdele. No tak to jsem prdeli, vole. To se na to můžu vysrat. Ty kreténe. Ty věď mu uberu ani hovno. Věď mu neuberu ani hovno, ty vole. A to mám nejtěžší ten. Nejtěžší kouzlo. Jdi do prdele. No tak to jdi do hajzlu, kreténe. No tak. Prdele, ty čuráčku. Já jsem asi úplně v prdeli. Hej kámo, nech mě vejt. Zmrde. Tak ty vole, nevím, jestli jako bych měl zkusit. Doprčit, jdi do hajzlu. Ty vole, můžeš skočit, ty kreténe, děkuju. Potřebuji tady to. Počkej. No, tak teď jsem to posral. Ty vole, ty kokot, on se nenapije, vole, blbeček. No tak. Já jsem idiot, já jsem neměl do píči. Kurva. OK, měl jsem se vysrat na pavoučky. Do prdele, když mi nic nedělej. Já jsem ale idiot. Kolik jsem tam ztratil duší? Tyve, já jsem měl k devíti, že jo, tam určitě, do prdele. To ne. Tam nebyl žádnej jinej. Do psí díry, vole. Tak, to zkusí. Do prčic. Do prd! Teď najednou útočí, vole, zmrdi! Do prd! Ne! Ty vole... Dobrý. Vyplácal jsem si dvě kytičky. Ztratil jsem duše. A... Já se poseru, vole. Tak to jsem posral. To jsem fakt posral, tohleto. Tohle jsem fakt posral. No jo no. Teď už utočí zmrdi. Skvělý. Pojďte, kreténi. Teď už budou utočit zmrdi. Do prčic, vole. Smrde! No, naštěstí jako to moc jim to, nebo moc, nebo stačí jedna. Stačí jedna a jsou dole, takže v cajku. Jak to je s tímhle? Jedna, druhá, třetí a jdi do hajzlu, kámo. Ne! Dobrý, je to pryč. Paráda. Tak. Zkusíme to teda. Ty vole, sere mi to, fakt mi to Ale co kdybych to udělal takhle? Jenže mě napadne zase, ty vole, blbeček. Ale tak to zkusíme takhle. Geronimo, wiii! Dobrý, jsem tady. No jo, no, radši se za sebe vraždí, ty vole, než abych ho zabil já. Jako ty vole, z těch pavoučků, ty vole, je docela vítr, vole. Počkej, jo, tady. Z těch pavoučků jde teďko docela vítr, ty vole, když jako začínají útočit. No, asi jsem je rozdráždil, no. Jo, no, neměl jsem je dráždit. Moje chyba. Jo, měl jsem si vzít příklad ze Skyrimu. Když tě dráždí do pr... Měl jsem si vzít příklad ze Skyrimu. Když tě dráždí... Nedráždí je. Teda, když tě nedráždí, nedráždí je.
Do prčic! To je tam... Počkat, já potřebuji, ale... Kruci! A kruci. Blbý pavouci! Jo, ty seš ještě tady nějaký blbeček, ty vole. Do prčic, on ještě žije. No to je kokot, no to je vyjebanec. Na druhá, jdi do prdele, zjáku, má co to prd... Jdi do prd... ty vole, já se poseru, já se poseru. Jdi do hajzlu, ty vole, pavoučku, vypani! A teď ty seš na řadě, vole, kurva, do prdele, nepředbíjej, ty vole, nejdřív ten pavouček, pak ty vole, blbečku, děkuju. Celdorské kalhoty. Tak, moment, potřebujeme zničit tady tu lopuchu, nebo co to je, vole, za sajrajt. Hej, ropucho blbá. Neser mě. To paráda. Dobrý, tamhle nemám klíče, takže je to jedno. Hele, jedna, druhá, třetí. Jak to že? Jo, dobrý. A kruci, to není dobrý. Ty vole, to je tak na hovno. Jak to že nejseš mrtvej? Jak to že nejseš mrtvej? Měl jsi být kurva mrtvej, blbečku. A do prčic! To je kokot. To že mě trefil. Vypadni. Smrde. A kruci. Takhle. Ty ve, ty jsi idiot. Děkuju. Tohle není dobrý, tohle není dobrý. Teď už mi ty pavouci pokoj nedají. Ty vole, to mi sere, to mi fakt sere, ale. A kruci. A kruci. A kurva. Do prčic, ty hajzle, zasranej, jdi do hajzlu. Neskákej, neskákej na mě, ty kráso. Oni se bojí ohně, ne? Nebo měli by se bát ohně. O. O, možná, že jo? Dobrý. Je to tak, vole, jsou dole. Tak, já si jdu pro svý dušičky, ty sr... Kurci, fix! Já asi nedám, ale ty vole. Když se mi napadne znova ten duch, vole, tak jsem prdeli. No, nevadí. Hele, dejme tomu, hele, jeden pokus, ty ve čtyřku, ty vole. No, asi jdem dolů, vole, dej tě to fuk, jdem si pro dušičky, kde jsi mě vzal, ty vole? Jo, počkat, já jsem je ztratil kvůli těm pavoukům, chápu. Jsem to ale idiot. Dobrý, takže... Tady teda budu padat... DUPR! Asi jsou nasraný! Dobrý, další pavouček, vypadni, díky. Tak. Nevím, kam mám jít. Tady to asi úplně nebude, ne? Kurva. Tamhle něco, ne. Ty ve, tak kam mám jít? Já to neseskočím, to prdele, já to neseskočím, ty vole, takhle, ne? Já takhle nemůžu seskočit přece. Mám ten... Ale jako když spadnu do pavučiny, tak by to mělo být v cajku. Ale... Kurva. Dobrý. Tady bych teďko mohl spadnout. Jasný. Dobrý, tak. Kruci. Takže jsem to zase... Ale ohníček, vypadni! Kreté, ne? Jo, dobrý. To je kokot! To je v prdeli! To prčit! No. No. Jo, to není ale ohníček, vole. Se napí, kámo. Do prčic! Ty vole, mám jenom tady ten už, jo? Vypadni. Ty vole. Hej, ty jsou rychlí, ale... To jsou rychlí parchanti! Vypadni, druhej. Jasný. Čusbus, kámo. Tak, kde pak seš, pavoučku? Ahoj. Tak, vezmem, ty vole, nemohlo, pochodeň, super, další pochodeň, super, což je mi mimochodem úplně k hovnu.
Ne. Ne. Do prdele, vole, vypadni! Počkat, proč já mám ten velký... Aha, už vím. Do prdele! OK. Ty vole, jděte do hajzlu, ty vole, pavouci zasraný. Hej, to jsou jako otravný smradi! Ty jdi taky do hajzlu, kámo. Do prd... Ty jsi hajzlu, ty vole. Vypadni! Tak. OK, prostáčkovo koření. Počkat, tak jsem na tom. 10. Hele. Hele, nepřišel jsem sem, vole. Abych se tady teďko posral a vracel se zpátky, kurva. Takže jdem na to. Možná to nebude boss. Možná to bude jenom zase jenom odhalení nějaký další oblasti. No. Co k tomu dodat? A do prdele. Je to boss. Je to kurva velký boss. Je to kurva do prdele mega velký boss. A kurva vole. Já myslím, a do psí díry. No, tak tohle je hodně v prdeli, tohle je hodně. Ne, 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 jdi do prdele, jdi do prdele, jdi do prdele, jdi do prdele. Tak to počkat, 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 počkat. Takhle, vem to, dělej, dělej, dělej. Dělej, to je ono, vypadni, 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 tak. Pěkně, hele, pavoučku, jdi do prdele, díky. Ty, já jsem to mohl zkusit, ty vole, do prčic, já jsem idiot, teď jsem to posral. Co to ku... No tak. Do pytle, já jsem to posral, kurva, teď jsem to fakt posral. Do píči. OK. Hele, ještě jeden pokus, ještě jeden pokus. S tím, že tenhle průchod bude prostě rychlej. Prostě chce to rychlost. Tak, pavouci, mrdat na vás, mrdám na vás, kreténi, jděte do prdele. Teď taky do prdele, uuu, do prčic! Já jsem idiot. Já se posadl, šla měl, ty vole. OK, tak já si myslím, že ještě jeden pokus bychom tomu mohli dát. Protože tohle nevyšlo úplně podle mých představ. Já jsem tam měl zrychlit, jo, dobrý, já si to musím načasovat. Dobrý, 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 v klidu, v klidu, v klidu. Tak. Víš, takhle, ty, duše jsme ztratili, takže je to úplně jedno. Tak, takhle, vypadněte kreténi, díky. Ty vole, já jsem skočil moc brzo, do prdele, kurva. Tak, ještě jeden pokus bychom mohli zkusit. Jo, to by možná mohlo vít. A nebo, kudy se to, aj jedno, vole, nebudu to obíhat, vole, nebudu to řešit. Prostě já se musím dostat k tomu bossovi se všema, nebo s většinou svých kouzel. Protože na ty malý pavoučky... Na ty malý pavoučky prostě nebudu si plácat, vole, tady nějaký píčoviny velký. Tak, pojď. Dobrý, jsem tady, díky. Tady jsem, ej, jdi do prdele! Tačka, tady jsem nebyl. Novina. Velký úlomek, super. Ou. Tady asi ale spadnu, ty vole, na držku. No, lepší než, počkej. Dobrý. Dobrý, jsem v cajku. Jsem v cajku, zlovená dračí kost. Ty kokot! Jdi do prdele, ty vole, ten pavouk mě sere, kurva! Jdi do prdele! To je piča, ty vole. Aha, tak to nebude úplně dobrý, to nebude úplně chytrý! Kde to jsem? Já jsem jde úplně v prdeli, já jsem jde úplně jinde! Do prčic, ty vole, to jsem to prd... Skvělý pavoučku. Jo, to je ta velká díra. Ty vole! Kurva. OK. No nic. Tak možná nedělat kraviny, když jsi za bosem, vole. To bude ono. To bude ono. Hele, já tam zkusím ještě dojít. Pokud by se mi to nepovedlo na, dejme tomu, 2-3 pokusy, tak na to mrdám. Prostě toho bose jsme viděli jednou a jebat. Jo, takže vypadni pavoučku debilní. Kurva. Vždyť jsem ale do... Hej, mě fakt, ty vole... V klidu. Ty ještě, že mám ten prsten, který mi snižuje to,
snižuje to snížení zdraví, vole. Možná, že tady to je maximum. Maximum v podstatě, o co můžu přijít. Protože si myslím, že se... No i když, možná, že to... O, nevadí, necháme to být, hele. Tak. Pavouci, jděte do prdele! Uhni, uhni, uhni! Ty vole, zase moc brzo! Do psí díry, vole! Kurva, hele, já chci ještě jeden pokus. Já chci ještě jeden pokus na toho bose do píči, ale nechci tam, ty vole, vlítnout po tom, co projdu tady to, ty vole, 100-kilometrový, tady ten 100-kilometrový úsek, abych neměl ani píču, vole, v kouzlech, vole. Pak jsem se ještě přišel o tu, vole. To bylo taky skvělý, ty vole, tak jako, ty vole, fakt jako jsem to zmáknul, ty vole, extra. Vypadni, pavoučku blbej. No tak! OK, ty vole, já to tady asi budu muset ukončit, protože já fakt jako za chvilku s tím mrznu, ty vole, ten... OK, v klidu, v klidu, v klidu. Jo, hele, OK, já jsem řekl 3 pokusy, ale nečekal jsem, že tyhle ty 3, těch 5 pokusů, co jsem už dal, takže že prostě spadnu, ty vole, tady rovnou na začátku, nepřeskočím ani tu první posranou část, ty vole. Prdele. Tak, pojď, kámo. Vypadni, pavoučku. Tak, dobrý, na druhou stranu, jo, počkat, ne, já jsem ale úplně na druhý, tyve, co to je za píčovinu, já tady nejsem, to není to, co, počkat, tyve, ty seš kok, ty vole, tak jsem idiot, nebo jo, vole, já jsem asi dement, vole, já jsem fakt asi dement, ale, ne asi, určitě, vole, protože já jsem měl jít, já jsem píča. No nic, hele, dejte mi, hele, já asi seru, fakt na to asi seru, tohle nemá smysl, vole, to už je prostě takový jenom trápeníčko, ale... Dobrý. Já jsem měl jít tudy, vole, já jsem taky čurák, no jasně, vole, já jsem idiot, nejsem já idiot, já jsem mega idiot, otevři ty posraní dveře, vole, kámo, vypadni. Jo, to bude ono. Aspoň to myslím. Je to ono. Tak, tady teďkonc spadneme dolů. Tady zase spadneme dolů. Tady zase spadneme dolů. A jdeme tamhle, vole. Vypadni. Vypadni, blbečku. Vypadněte, blbouni. Hele, vy si tady sekejte. A do pytle. Tyhle, tohle není úplně dobrý. Vypadni, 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 vypadni! Dobrý. Fuh. Dobrý, tak to vyšlo celkem dobře. Moment, já musím... Nějaký divný, ne? Jo, dobrý. Dobrý, teď mě tady napadne zase ten duch, vole, já jsem v prdeli. Do prd! Hej, to... Ach jo. Poslední pokus, přísahám. Tak. Jak jsem řekl, já prostě chci... Vypadni, pavoučku blbej. Dobrý. Vypadni, nezajímá mě to. Tak. Díky. Jo. Tudy. A dobrý, tady otevřem pár dveří. Hele, tamhle se, tam to se dá proběhnout, jak jsme zjistili. Celý ten prostor, nebo celá ta hala obrovská, se dá proběhnout. Já vím, že tady to bych měl zabít, ale seru na to, kurva. Tak, jdeme. Čka, tamhle, jasný. Tak, pojď, blbečku. Hele, žába může jít taky do prdele. Jasný, tak, vypadni. Ale vy si tady sekejte na těch orných polích, nebo co tady děláte, kreténi. A já půjdu pěkně do prdele. Díky! Uhni, blbečku. Uhni, ty kreténe. Můžeš vylíst? Ty vole, jak to, že jsem... Jak to, že teď tam nemůžu, ty vole... Hej, děláte si ze mě prd... Já jsem přísahal. Já jsem přísahal, ale do prdele tohle není možný, vole. Tohle prostě není možný, vole, do píči.
aby mi tam ten mamrt, ty vole, takhle zacláněl, vole, kunda jedna zasraná. Hele, i když to teďko nevíde, já jsem předpokládal, že se tam dostanu. Já vím, že prostě předpoklad a pak to nevíde, ale to je jedno. Prostě teďko je poslední. Jdi do prdele, pavoučí kundo. Do prčic. Díky. Díky, vypadni. Uhni. Tak. Zkusíme to teda ještě jednou. Ale teď už opravdu. Opravdu naposled. A teď už přísahám. Na dvakrát. Tak. Já teda tady... Jasný, tady ty si nechám na pak, protože tady ty, to je jedno. Tak, tady je to jedno. Tak. Tak, a teďkonc já potřebuju sem. Ten píčus, vole, musí někam do prdele dojít. Vypadni, kreténe, to je ono. Ty vole, mohl bys kurva... Hej, můžeš nahoru, ty debile. Si dáš prdel, ne, vole? Tak super, vole, to je fakt jako super, ty vole. Teď si tady nachlastám dvakrát, vole. Abych se dostal jenom sem. Aby mě tady napadl další nějaký posranej, vymrdaný duch. Ten červený, vole. Tak počkat, já ale musím... Tamhle jsem šel, vole, rovnou. Ne, tady jsem. Tady jsem šel, jo. Takhle, takhle, pěkně to lepí, hnusně to lepí, tak, OK, kde pak je ta, do prčic, kde pak je ta, kruci, kde je ta posraná, kurva, kde je ta, tamhle, jdeme dovnitř, vypadni. Ty vole, nemůžeš tam prostě vlítnout, skočit po hlavě, ty vole. A do prdele. A do prčic. A kurva. Jo, pěkně, přesně takhle jsem to... A do prčic, co jsem to udělal, ty vole. Jak to, že nemám tady... OK, zabijem pavoučky. To, ty vole, bych si mohl možná mohl hlídat, ty vole, tu kundu velkou, co dělá, vole. A do prčic, ona bude něco plivat! Na srsi! Do píči. To je kunda. Počkej, ty vole, vydrž! Pavoučku, vydrž! Ty seš idiot. Napíse, ty vole, napíse! Dobrý. Tak. A teď seš prdeli, holka. Prdele. Tak, pojď, kundo. Jedna. Druhá. Co? No prčic, ty vole! Jak to, že mě to... Vždyť jsem pod... Aha, já nejsem mrtvej! Já nejsem mrtvej, ty vole! Ty vole, to nejde uskočit do prdele. Víš co, kundo, na srsi. Do píči. Do prd... Ty vole, napíse, kámo, napíse. Jo, takhle musím, jasný. Tak ale střílej. Ty seš idiot! Ona má už něco ze zadečku, vole. No jasně, vole, nějaký posraný, vole, hovna. Doprčit! Ona to má z prdele, ty vole! No tak to je skvělý, ty vole. Tak to, ty vole, ani piču. Tak to, kurva, ani piču. Vypadni! To je mrtka, ty vole! Mám tam nějaký ten? Jak to, že tam nemám? Dobrý. Zkusíme to. Ty vole, to, že... Ty vole, ale ono by to šlo, kurva, jenže... Já se teďko hodně v prdeli. Ono to půjde. Vyvadí! Je to prdele! Ono zase vyplivla nějakého malého pavoučka, ať jdi do prdele, ty kundo zasraná. Neuž bova čestně, ty píčko! Doprčit! Ne! Píči, ty vole, ono by to šlo, ale fakt já bych musel mít všechny ty.
všechny flaštičky. Necháme to být na příští epizodu. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus.